Ahoj, říkej mi Alibaba, mám rád knihy a vítám vás u mého nového videa. Dnes se opět podíváme na knihy, které se mi podařilo v poslední době přelouskat. Pojďme se na ně podívat. Ještě než se podíváme na první přečtenou knihu, tak bych vám rád všem poděkoval za komentáře, které mě cháváte pod videí. A zvláště potom za tipy na knihy. Já mám díky vám už poměrně velký seznam knih, které si asi potřebuju také přečíst. Dost často díky vám přicházím na knihy, které mi unikly a které by mě opravdu mohly zajímat. Například už jsem si díky vám koupil knihu Z mého života, což je životopis Fjodora Šaljapina. Teď mám dokonce v nákupním seznamu, dokonce už i přímo v košíku knihu Iluminace. To by měl být román o Hildegardě von Bingen. No a mimo jiné jsem tam i objevil knihu Čistič. Tu mi doporučovala jedna divačka, mám tady napsáno Lucie. Ona mi psala pod video, nebo dávala několik tipů. Mimo jiné tam byla třeba i kniha Borise Starlinga Mesiáš. To je kniha, kterou už mám přečtenou a která je opravdu vynikající. Je to naprosto skvělý a mrazivý thriller. No a Lucie mi tam psala ještě jednu knihu a to je kniha Čistič. To mě zaujalo. No, tak jsem se šel podívat, jestli náhodou tu knihu nemám ve své knihovně elektronických knih. Tam mám spoustu knih, na které jsem kolikrát už zapomněl a ona tam byla. A tak už ji mám dokonce i přečtenou. Čistič. To je velice, velice zajímavě napsaný thriller. Je to první thriller, který jsem četl a který je psaný celý z pohledu vraha. Celý příběh vám vypráví vrah. Já jsem četl různé knihy, různé thrillery, občas se střídají úhly pohledu, občas to sledujete s očima detektiva, občas s očima toho vraha, ale ty roviny se střídají. Ale tato kniha, Čistič, tu vám vypráví jenom vrah. Vypráví vám svoje pocity, to, jak se chystá, to, jak velice nehezky vraždí, i popisuje průběh celé té vraždy. Je i zajímavé takový ten úhel pohledu, když zjistí, kam směřuje policie a on se jim v úzovkách trochu vysmívá. Myslím, že není spoiler, když vám řeknu, že vrah dokonce pracuje na policii. To je, myslím, hned v první kapitole. A takže má důvod si zjišťovat určité informace a trošku se jim posmívat. Já jsem si říkal, no uvidím, jak mě to bude bavit, když bude celá kniha psaná jenom z pohledu vraha. Chybí tam i dost teda dialogů, protože vlastně celá kniha je psaná jenom vlastně popisem myšlenky ten vrah. V každém případě ale v druhé půlce dojde k velice zajímavému zvratu a vy náhle zjistíte, že vrah musí přemýšlet o tom, jak to udělat, aby nebyl odhalen. Co se stalo, to vám říkat nebudu, protože už by bylo velikánské prozrazení. V každém případě je to kniha, která je opravdu zajímavá, poutavá, i přesto, že vlastně celou dobu čtete jenom pohled vrha, je čtivá a má velice zajímavý závěr. Takže Čistič, doporučuji přečtení a děkuji za tip. Další kniha, kterou jsem přečetl, je Přátelé kniha pohádková. Já si občas velice rád přečtu pohádky. Respektive jako pohádku to vnímám já. Děti budou knihu zrádné, mohly vnímat spíše jako takový malý strašidelný příběh, takový dětský horůrek to je. Knihu napsala Catherine Arden. To je autorka trilogie Zimní noci, kterou jsem nedávno přečetl, což je fantazie, která se odehrává v Rusku a řeší pohanské bohy a moc se mi líbila. A byla napsaná tak dobře, že když jsem zjistil, že vydali tuto knihu pro děti od této autorky, Catherine Arden, tak jsem si musel koupit. A přátelé, je tam napsáno, že je to kniha pro děti, myslím 8+, ne. Tuto knihu si může přečíst úplně každý. Je to velice zajímavý, napínavý, vtipný příběh o holce, která chodí na základní školu, je chytrá, inteligentní a ráda čte. A dostane se jí do ruky kniha, která popisuje příhodu, která se stala před 100 lety v obci, kde ona žije. No a pak střídou jedou autobusem na takový výlet školní podívat se na farmu. No a když dojedou na farmu, tak hlavní představitelka zjistí, že to je vlastně ta samá farma podle názvu, která je v té knize. A tam se stalo něco velice záhadného.
A to něco záhadného je spojené s mlhou a s postavou, která vystupuje z mlhy. Na cestě zpátky z té farmy se autobus porouchá, nechce jít dál a blíží se mlha. A začíná velké dobrodružství. Přátelé, to je kniha, která je skutečně napínavá, je velice dobře napsaná. Já ji měl přečtenou během chvilenky, ono to má jen 200 stránek, ale bylo to čtení velice, velice zábavné. A už teď se těším na pokračování, protože toto má být první díl, myslím, opět z nějaké trilogie. Takže pokud rádi čtete dětské příběhy, tak Zrádné mlhy můžu jenom doporučit. Další kniha, kterou jsem si přečetl, je od autorky, která se jmenuje Jill Paulová. A k této autorce jsem přišel tak, že jsem si koupil tuto již v několika videích zmíněnou knihu Děti a Mária. Tato kniha byla velice zajímavá, a tak jsem si říkal, že vám ji musím znovu ukázat, protože mě opravdu dostala. Už jste ji četli? Co na ní říkáte? No a každopádně já jsem tedy hledal, až jsem vypátral, že u nás je dostupná ještě jedna kniha. A to kniha Tajná manželka. A tak už ji mám. Mám ji v elektronické podobě. Byla přeložená tedy pouze do slovenštiny, takže pokud vám nevadí číst ve slovenštině, tak ji určitě vřele doporučuji. Tajná manželka je velice krásný román. Když se budete podívat na anotaci a na informace této knize, tak tam je nejčastěji napsáno, že se jedná o světový román, společenský román, historický román nebo taky román pro ženy. Já bych řekl, že tato kniha, Tajná manželka, kombinuje všechny tyto žánry dohromady. O čem ta kniha je? Ta kniha má dvě dílové roviny. Ta první se odehrává v Londýně a v New Yorku v roce 2016 a vypráví příběh novinářky a spisovatelky Kitty. Kitty je mladá žena, která zjistí, že jí podvádí manžel a zároveň získává nečekané dědictví. Po svém pradědovi získává totiž nečekaně chatu, která je nedaleko od New Yorku. Kitty, když zjistí, že jí manžel podvádí, tak se jednoho dne zbalí všechny kufry a aniž by komukoliv cokoliv řekla, tak odcestuje právě na tu chatu do Ameriky, která je nějakých 200-300 km za New Yorkem. Najde chatu, která je ve velice žalostném stavu a ona se rozhodne, protože jí to baví, tak ji začne dávat dohromady. A zároveň také začne pátrat po svém pradědovi, o kterém vůbec nic nevěděla. Druhá dílová linka nás zavádí na začátek 20. století do Petrohradu. Tam leží ve vojenské nemocnici na Dmitrij Malama, který je raněný a přijde ho ošetřovat Taťána Romanová, která se svojí sestrou a matkou v té době slouží v uvozovkách jako ošetřovatelky ve vojenské nemocnici. Taťána se do Dmitrije zamiluje a vy sledujete příběh jejich lásky. Je tam velice krásně v románu popsáno, jak se tedy seznámili, jejich první nějaké seznamování. Je tam krásně popsaný okamžik, kdy Dmitrij věnuje Taťáně štěňátko francouzského buldočka, Ortipa se jmenuje. Potom samozřejmě také sledujete to, jak je rodina vězněna, jak je přesouvána z místa na místo, až nakonec tedy zakončí svoji pouť v Jekatěrinburgu a je tam i popsána samozřejmě i vražda carské rodiny. Tím ale nekončí ta historická linka, ona pokračuje dál, že náš hlavní hrdina začne zjišťovat, že se různě po světě objevují snad přeživší děti carské rodiny. Například velkokněžna Anastázie, která se měla objevit v Berlíně v 20. letech, která měla ztrátu paměti a tvrdila, že je princeza Anastázie nebo velkokněžna Anastázie. A tak se náš hlavní hrdina dostane do Berlína, ale tam zjistí, že to není ona, že to je jenom nějaká podvodnice. My už víme, že to podvodnice byla, ta žena skutečně existovala a zemřela v roce, tuším, 1988 a v dnešní době už víme, že to skutečně byla podvodnice, že to nebyla pravá Anastázie. Náš hlavní hrdina je tedy v Berlíně, kde byl zklamaný, protože se nejednalo o velkou kněžnu. Tam se seznámí s místní barmankou, se kterou má později děti, dostává se až do Ameriky. No a vy vlastně zjišťujete, že pravděpodobně to je onen pradědeček naší Kitty, protože už v Berlíně začíná psát své první romány. Celá ta, nebo ty dvě dílové linky, ta současná i ta historická, se postupně začínají propojovat, protože Kitty odhaluje minulost a my v té historické části se tu minulost také dozvídáme, až dojde k takovému tomu
jak bych řekl, seskládání všech puzzlů dohromady a ten poslední dílek je poslední kapitola. Je to kniha, která je nesmírně zajímavá a která mě opravdu úplně strhla, já jsem ji četl jedním dechem. V tom putování se naši hrdinové dostávají i na nezvyklá místa. Dmitrij, spisovatel, se v roce 1948 dostává až do Prahy. Takže má takové své veřejné čtení své knihy v kavárně Slavia a tam se setkává s osudovou ženou. No a Kitty v roce 2016, když zjišťuje ty informace o svém pradědečkovi, tak nečekaně odletí do Brna, přátelé, a v Brně se setkává také s jednou osudovou ženou, která jí vypráví určitý úsek života jejího pradědečka. Já bych jenom řekl, že Paula Gilová velice dobře píše. Ta kniha byla strhující, byla čtivá, zajímavá a také poučná. A co se mi ale opravdu velice líbilo, tak na závěr, a to doporučuji všem, si přečtěte doslov. Tam totiž spisovatelka velice přesně ukazuje, kde se odchýlí od historie, co je smyšlené a co byste neměli brát jako historická fakta. Takže tam přesně popsáno, v jakých okamžicích se ona už odchýlila od té dané historie. Ale kdo ví, možná to tak mohlo být. A co? To už si přečtěte v knize Tajná manželka, která je opravdu fantastická. Další kniha, kterou jsem přečetl, je kniha Navrátilka od Donatelli di Pietrantonio. Je to italská spisovatelka a kniha se odehrává v Itálii. A s dovolením, než vám povím něco o té knize, tak bych vám tady přečetl kousek z doslovu. Jsme tedy v Itálii 70. let, paralyzované ropným šokem, politickou nestabilitou, obrovskou inflací a nezaměstnaností. Ekonomický zázrak 60. let je jen hořkou vzpomínkou na ztracené naděje a mnoho rodin žije na pokraji bídy. Každý hladový krk navíc znamená pro rodinu velkou přítěž. Proto v 70. a 80. letech svěření dítěte do péče někoho lépe postaveného z rodiny či z vesnice bylo v Itálii v celku normální. Těmto svěřeným dětem se říkalo filio d'anima, dítě duše. A vztah s náhradní rodinou nebyl nijak právně upravován. Ano, opět děti duše. Tato kniha začíná v roce 1975 a začíná v okamžiku, kdy je naše hlavní hrdinka navrácena do své biologické rodiny. Ona byla jako malinká adoptovaná, jako tedy dítě duše, vzali si příbuzní té biologické rodiny a žila s nimi v poměrně dobrých poměrech v přímořském městečku. Z nějakých důvodů se ale musí dívenka vrátit do své biologické rodiny a ta kniha vlastně vypráví o tom, jak ona se zžívá s pro ní neznámými lidmi, které nikdy neviděla. Oni žijí nuzný život na vesnici, je tam mnoho dětí, je tam bída a chudoba. Slečna je ale velice chytrá, inteligentní, velice dobře prospívá. Celý ten příběh je, já bych řekl, smutno, hořko, ale i veselý, protože vy s ní prožíváte to zbližování s tou rodinou, co se jí děje, co se jí neděje. Ona ale i vzpomíná na ty hezké chvíle, které zažívala s tou svojí adoptivní rodinou. A celou dobu se snaží v této knize přijít na to, proč ji vlastně ta adoptivní rodina vrátila zpátky a vůbec už o ní nejeví zájem. No, přátelé, jestli se to dozví a co se tedy stalo, to se dozvíte na konci této knihy. Možná. V každém případě je to kniha, která se čte velice dobře, je velice zajímavá a budu upřímný, že vám řeknu, že už mám teď objednanou a myslím si, že mi brzo přijde do schránky nová kniha této autorky a moc se na ní těším. Každopádně Navrátilku doporučuji určitě k přečtení, stojí to za to. Poslední přečtená kniha je opět od italského autora. Je to kniha Římanka od Alberta Moravi. Přátelé, vůbec jsem nevěděl, do čeho půjdu. Věděl jsem, že je to jeho slavná kniha, tedy slavná kniha Alberta Moravi, že byla kniha sfilmovaná a že by měla být tedy zajímavá. Trošku jsem se bál, že je to už hodně, hodně stará kniha, jestli byla čtivá, jestli byla zajímavá a přátelé, byla neuvěřitelně zajímavá. Je i čtivá, je tak lehce napsaná a pojednává o prostituci.
Hlavní hrdinka Adriana je totiž mladá dívka, která žije jenom se svojí matkou, chvilku dělá modelku malířů a tak nějak plynule přijde k tomu, že začne dělat prostitutku. Ale přátelé, ta kniha není vůbec vulgární. Je to takový zajímavý pohled na toto povolání. Vůbec to není vulgární, nejsou to žádné obscénní scény, žádné sexuální scény, ale i přesto je to kniha tak trochu nabitá tou erotikou. Vypráví o tom, jak vlastně žila Adriana, jakým způsobem probíhala v těch, myslím, že 40. letech minulého století prostituce v Římě. Je to ale zároveň i příběh o lásce, protože Adriana se zamiluje, později zjistí, že čeká dítě a zjistí, že to dítě čeká s vrahem. No, přátelé, je to moc zajímavá kniha. Byl jsem překvapený. Víc vám tomu říkat nebudu, ak máte i vy nějaké to překvapení ze čtení. V každém případě z toho nebojte, ač je to kniha z roku 47. Je to kniha zajímavá, čtivá a chvilkama i napínavá. Doporučuju. Tak to je pro dnešní video úplně všechno. Budu rád, pokud mi do komentáře napíšete například, jestli jste některou z dnešních knih, které jsem představoval, četli, popřípadě jak se vám líbila. Budu samozřejmě rád, pokud mi napíšete cokoliv, i třeba nějaké zajímavé tipy na další čtení. Jak vidíte, tak já si pak ty knihy pořizuju, ale kdy já to všechno přečtu, to opravdu nevím. A budu i třeba rád, pokud mi napíšete, jestli jste četli Jackie a Mariu. Je fakt moc pěkná. A to už je opravdu všechno. Přeji vám krásné letní dny, přeji vám spoustu krásného čtení a budu se těšit u dalšího videa. Na viděnou. Ačkete.